chvilku. To dáš na expričkem? No, nevím, co, já myslím, že jsem to byl vlastně, že jsme byli trošku lízlí a dělali jsme to jako... Když to bude v půlku vylejvat, vole, tak... No, já nevím, co s tím pivem je. Ale víš, čeká. No, jasný, já vole. Já to nemáš, vám. Vem si druhý, ne? Tady to si necháš. Děkuju. Stejně to nedá. Že jsme to chtěli jako... Víš, nějaký... proč to pění, protože jsi to vytáh. Stejně to nevypiješ, brčko. 23, ale začal 23 prasák. Jsi dobrý?